V sobotu 5. ledna se ve středisku volného času v Mostě jel prestižní závod 24 hodin Le Mans. Na největší autodráze ve střední Evropě a třetí největší šestidráhové autodráze na světě bojovaly tříčlenné týmy o putovní pohár Obex LMP Most. Atraktivní závody kopírující skutečné závody Le Mans mají podporu i statutárního města Mostu. Máme možnost dneska vidět další závod Le Mans a mě hrozně moc těší to, že se nám sešlo už 12 týmů, ale nejen z České republiky, ale i týmy z ciziny, jako je Německo a Slovensko. Týmové soutěže modelů sportovních prototypů, které jsou věrnými kopiemi skutečných závodních aut z Le Mans, se letos konaly v hojném počtu závodních týmů a poprvé za mezinárodní účasti. Letos poprvé máme 12 týmů a vlastně přijeli kolegové z Berlína, přijeli kolegové ze Slovenska a máme teda v klubu i jednoho Francouze. Pravidla jsou vozovka jednoduchá, stačí za daný čas najezdit co největší vzdálenost. A závod má dílku 4,5 hodiny pro tým. Tento závod je jiný v tom, že se jede jako vytrvalostní. Zná, že se nemění autíčko. Doopravdy jestli si musí připravit auto jenom na tento závod a jedou celou jeho délku v kuse s tím jedním autíčkem. Jo, když to na jiných závodech si připraví autíčko, odjede nějakou část a pak si může vzít jiné autíčko. Dalším kritériem, který tým musel splnit, byl věk závodníků. V každém týmu musel být jeden žák do 15 let nebo senior starší 65 let. Byť se závody jely pouhé 4,5 hodiny, nechyběl denní ani noční segment. Zahraniční závodníky mostecká dráha dlouhá 62 metrů doslova učarovala. Cesta se oplatila, jsme tu prvýkrát. Přišli jsme kvůli majstrovstvám světa vyzkoušet si dráhu vopred a musím povedať, že jsem unesený tou velkosťou. A takisto tým povrchom, ktorý je naozaj veľmi kvalitný. The track is very nice. It's the first time we are here and it's good to drive. We trained yesterday and no, it's okay. Závody o putovní pohár Obex LMP Most jsou určitě atraktivní, ale to nejfanoušky modelářského sportu teprve čeká. Pokud vše dobře dopadne, v červnu klub na mostecké autodráze uspořádá první mistrovství světa GT3. Pokud to klapne všechno, tak by se v červnu mělo jet první mistrovství světa s autíčkama typu GT3. Jsme rádi, že máme i jeden přislíbený tým z Jihoafrické republiky. Dalším z prestižních závodů, které se na mostecké autodráze pojedou, bude květnové mistrovství republiky žáků.